Toto je příběh z dávných časů. Z času mýtů a legend, kdy antičtí bohové byli malicherní a krutí a stíhali lidstvo útrapami. Jen jeden člověk se odvážil postavit jejich moci. Herkules. Herkules měl sílu, jakou svět předtím neviděl. Jeho fyzickou sílu přečila jen síla, kterou měl v srdci. Putoval světem, bojoval s přisluhovači své zlé nevlastní matky Héry, všemocné vládkyně bohů. Ale všude tam, kde se zjevilo zlo, tam, kde trpěli nevinní, tam byl i Herkules.